neposlouchají své rodiče, neuklízí si hračky, jsou zlobivé a nimrají se v jídle. Takové a ještě některé další prohřešky vyjmenovával Mikuláš, který přišel obdarovat děti z Josefova do tamního kulturního domu v pondělí 4. prosince spolu s andělem a dvěma čerty. Děti slibovali, že se polepší, a tak si nakonec každý odnesl sladkou odměnu nebo motivaci do dalšího roku. Byly letos josefovského děti hodné? Já si myslím, že ano, protože v knize hříchů byly jenom maličké hříchy, spíš se týkaly toho, že děti si neuklízí hračky, že nechtějí jíst to, co jim rodiče uvaří, že jsou vybíravé, ale opravdu v malém množství. Většina dětí tam neměla žádný hříšek, takže letos si myslím, že to bylo úplně perfektní, ty děti, že byly hodné moc. Mikuláš se svou družinou k sobě volal děti jednotlivě, aby mu zaspívali písničku nebo řekli hezkou básničku. Spousta z nich ale na besídce chyběla kvůli nemoci, a tak musela nebesko-pekelná parta další den obejít celý Josefov a doručit dětem balíčky s dobrotami až domů. Čemu přikládáte to, že některé nedorazily? Myslíte, že se třeba báli, že mají velké hříchy, nebo spíš byly nemocné? No, vzhledem k tomu, že jsem dneska měl posilu a to byly dva velcí čerti, trošku teda zlobiví a chtěli ty děti odnášet sebou do pekla, měli velké pytle nachystané, tak možná některé děti, co trošičku víc zlobili, tak se to dozvěděli a nedorazili. Ale já si myslím, že ti čerti nebo anděl s Mikulášem, že ještě během zítřejšího večera, že si je najdou. Takže ty balíčky roznesete, anebo je čerti sežerou? Určitě je rozneseme. A já budu dávat pozor na to, aby ti čerti byli hodní a v rámci takových možností, aby ty děti prostě neodnášely nikam, já jim v tom zabráním. No, některé děti plakaly, když recitovali nebo zpívali, a jak uměli básničky nebo písničky? No, mě to překvapilo, že i ty malé děti měly moc pěkně připravené a hezké básničky. Takže to bylo vidět vlastně, jak rodiče potom jim pleskali, že to bylo moc hezké. Mikuláši, přijď dnes k nám, písničku ti zaspívám. Přines prosím trochu dobrot, můžeš dát třeba dobot. Musíš dát pro radost, pro každého máš dost. Balíčky s mikulářskou nadílkou jsou v Josefově už tradicí, o kterou se stará vedení města. Rodiče mladších dětí, kteří chtějí, aby jejich ratolesti také nepřišly zkrátka, mohou balíček sami nachystat a doručit jej s předstihem na úřad. Které děti v Josefově dostávají balíčky od Mikuláše? Tak tradičně to máme založené, že od děti od 3 do 10 let dostávají balíčky od obce, která tyto balíčky zajistí. Ale můžou se přihlásit i jináčí děti nebo rodiče, mladší nebo starší nebo přespolní, ale ti už si ten balíček musí zajistit sami a donést ho a potom bude tady předán jako na této mikulášské besídce. A co pěkného mohou děti nalézt v tom balíčku? Tak většinou se snažíme, že tam mají nějaké sladkosti, ty mají všichni stejné, a potom vlastně podle té věkové kategorie se snažíme vybírat tak nějak přiměřeně tu hračku nebo ten dodatek, co tam najdou za překvapení. A co to bylo letos? Tak letos tam měli ty nejmenší nějaké nalepovačky, pak tam byli nějací plyšáci, děvčata malovátka, kluci nějaké stavebnice tam měli a hlavolamy, pucle. A děvčata, myslím, ještě koníky tam měli takové, no. Anděl se jim ukázal, do Betléma jim kázal. Hajdom, hajdom, tydlidom, hajdom, hajdom, tydlidom. Hajdom, hajdom, tydlidom, hajdom, hajdom, tydlidom. Tak, a jestli jsi poslouchal, rodiče celý rok, tak si zaslouží. Většina josefovských dětí byla statečná a básnička nebo písnička jim nedělala žádný problém. Jiné měli trošinku strach, co všechno na ně Mikuláš s čertem vědí a jestli náhodou se kvůli tomu nedostanou čertovi do pytle. Co dostala od toho Mikuláše? Dostala jsem pucle. A jsi spokojená? Mhm. A bála se z čertu? Trochu jo. A co z hezkého zaspívala? Já zprávu vám teď spěchám dát. Dostali jsme rubikovku takovou, trojúhelníkovou. A báli jste se? Já ne. A co ty? Trochu. Trošku. A koho nejvíc, Mikuláše nebo čerta? Čerta. Co zaspíval? Jsem za básničku. A jakou? Mikuláš. A co ty zarecitoval nebo zaspíval?
Já jsem zpíval Paslovce. Co jsi dostala od Mikuláše? Dajky. A jaké? Kýšknu. To ti udělalo největší radost? A taky nějaké sladkosti? Sladkosti. A bála ses Mikuláše s čertem? Nakonec ale všechny děti strašení čertů zvládly a s radostí si zatančili a zařádili na písničky, které pro ně po celý podvečer hrála skupina Country.